Praze je v plném proudu stavba Karlova mostu a král Karel IV. Vydává nařízení, aby obce pražské a okolní dodali pro jeho stavbu vejce jako speciální pojivo do Malty. I letos si tuto legendu starou 661 let připomněli nejen Pražané, ale také velvarští, kteří se svým nákladem vajec natvrdo dorazili po 10,5 hodinách pěší chůze z Velvar až k muzeu Karlova mostu. Vybrali jsme ve Velvarech těch nejlepších 661 velvarských vajec. 661 proto, že je to letos na chlup přesně 661 let od doby, kdy velvarští byli vyzváni, nebo celá zem byla vyzvána, aby dodala vejce na stavbu Karlova mostu. A my velvarští jsme tu jediní pochopili po svém a správně a dodali jsme vejce vařená na tvrdo. Děkujeme velvarským za to, že přijeli čerstvě podrávají vejce. Velvarští vám přinesli 661 vajec. Co s nimi budete dělat? My je určitě chceme použít na opravu Karlova mostu, která nás teď čeká. A samozřejmě to, co zbyde, tak použijeme v muzeu Karlova mostu na vajíčkové speciality, které nám připraví sestry řádu Karla Boromejského pod Petřínem nemocnici. Pro velvarské a nejen pro ně je pochod z vejci do Prahy na jedné straně recesí, ale také je to vhodná příležitost, jak si připomenout důležitá rozhodnutí. Nám velvarským se lidé hodně vysmívali za to, že jsme vejce přinesli na tvrdo. Ale v poslední době, kdy je tolik různých nařízení, o nich nejsme úplně přesvědčeni, že je dobré je dodržovat, tak si říkáme, že vlastně to tvrdovaječnictví je takový postoj, který říká, vyložte si občas některé věci po svém a udělejte je tak, aby vám udělali radost. A to je to tvrdovaječnictví. Přestože se stále vedou spory o to, zda se skutečně v době stavby Karlova mostu do Malty vejce přidávala, odborníci z muzea Karlova mostu jsou přesvědčeni, že tomu tak bylo. Velvarští, kteří letos do Prahy přinesli symbolických 661 vajíček na tvrdo, v této tradici chtějí rozhodně pokračovat i příští rok. Milan Řepka, Televize Praha.